Manifesto umřel. Ale to jo, to ne. Moje zaprobuzec. Kurva, to se vysekal do piče zemane. Prdele, zle. Manifesto umírá nějak často. Ale furt jenom umírá, není to jako, že byl zabit. Jo, cheater. Taky na tebe skočil. Teď se tady u mě objevil kokot. Zajímalo, kdy mě začne zabíjet, protože jedu pro kamion a potom budu extrémně pomalej. Jo. Má teda vyšší zrychlení, to teda jo, kokot. To brzo teda. A už jsem si dokonce přijel pro ten kamion, teďka s ním vyjíždím na cesty. Taky zrovna ukrad kamion. Nevím. Co nevíš? Vždycky se teleportuje tady tečka, vole, víš? Nahráváš, jo? Natočené to mám, ale jakoby nevidím ten pohled zezadu, kurva. Tak, dojel jsem. Už jde za mnou. Blbě se řídí, když čumíš jakoby dozadu, ty vole. Jo jo. Už to nevydržel psychicky. Už to mi narval. Seru na tebe, blbečku. Počkej, teď ho zkusím natočit, vole. Při teleportaci. Na boku. Piča, vole. Nevadí, budu tady ležet. Ty neví, kde jsem, vole, kokot. Já jsem ztratil, spadl totiž z mostu, víš, úplně. Nemám úplně čistý teleport, ale viděl jsem ho. Najednou se mi tady objevil. Takže to není dobré. A najednou jsem vystoupil z auta. To mi taky udělal, no najednou se stal na zemi. Přitom jsem valil káru. Teď jsem ho přejel. A umřel jsem, protože mi zabilo vlastní auto. Ale mám ho natočeného.
mrzácky cheater. By se fakt tak dobře jezdil, kdyby měl člověk toho DeLoreana lítajícího a nemusel všecko objíždět. Už máš tu misi hotovou? Kamion, jo. Fajn, takže se můžu změnit a nahlásit tady toho skurvysina. Jo, jo.